Tato malá vozidla jsou v kategorie velký, to znamená, že jezdíme podle pravidel českého trhu. Obrovské lokomotivy, jak nevíme z čeho. Vidíte, jak ten motor vyzdá nádherně u toho sport. Určitě, tady... Letos za takových dobrých podmínek, takže zase si myslíte, že jsem třeba. Můžete přítačit soutěže o písku. Fotografy a kameramany, kteří všechno zaznamenávají a točí. Další pokus pro